Dobře, právě teďka zavřu. Zdravím všechny, moje jméno je Ondra Kizzy a dneska zahrajeme Five Nights at Freddy's. Buďme reální, můj poslední content byl... Můj poslední content byly hororovky, takže jsem právě se teďka stál hororový channel. Jestli potřebuješ hororovku, jdeš ke mně, nikam jinam. Takže jak jinak to oslavit, než si zahrát tu nejvíc typickou hororovku, co existuje na tomhle světě. A to je právě Five Nights at Freddy's. Budu tě poslouchat, myslím si, že ne. Nebo tady nějaký tlačítko, že můžu mluvit, nebo něco takového? No, halo? Nazdar. Jo, mítkal, ticho. Fun fact, já už jsem tuhle hru dohrál jednou, jenom ale Five Nights at Freddy's 1. Pak jsem zkoušel i chvíli dvojku, to jsem nedohrál úplně. Je, pak jsem dal ještě 4, ale u 4 nebudem se bavit. Takže udělám úplně nejvíc hry, kdy všechno dodělám. A pokusím se dodělat i ten... 20 mode. Já jsem udělal právě jeden 20 mode a co by už bylo tady, protože to bylo lehký. Jsou tady jen 4, pong. Tak jo, první noc je nudná, actually se reálně nic nedělá, což je nuda. Uvidím, kde půjdeme. Možná půjdeme dokonce až na třetí noc, protože druhá noc bude stejně tak pomalá. Jinak by mě opravdu zajímalo, na čem jede můj generátor, nebo co to mám. Já jsem dostal za celou tu dobu, jsem neudělal, nepoužil ani jednu věc. Podíval jsem se třikrát na tenhle tablet. Oh, já myslel, oni jdou, aha, já myslel, že první noc jsou neaktivní, tak to je prej lež, ale udělali jeden pohyb v druhý hodin, takže to je stejně jedno. Ale zpátky ty energie, doslova, já jsem, vlastně nechtěl, nic jsem nepoužil a mám pětinu energie pryč. To světlo žere tak moc, nemůžu vypnout i to světlo, jako tohle světlo mi je tady úplně zbytečný. Oh wait, what? On Foxy jde normálně i první noc? Tak to je dobře, že jsem si to zčinul, ale nevypadá to... Že se nějak prošel víc, wow. To bylo jen ve trojce vlastně, že si nemohl umřít první noc. Ale ono jako je docela nemožný umřít první noc, jako 4 hodiny, vůbec jsem se nekoukal. A je, oni jsou strašně pomalí. Takže jestli někdo umře první noc, to je reálně spíš dobrá práce než... To by si musel být tak strašně dobré, aby si umřel první noc. Oh, ty se na mě koukáš, ahoj, máš se dobře, můžu tě beepnout? Nemůžu, škoda. Mám, pátá hodina. Mám 40% energie, skoro 50%. Myslím si, že můžu takhle zůstat a přežiju do konce dne. Noci? Ne, to je jedno. Technicky je to den, protože to je začátek dne a jak už začíná den, takže no vlastně na začátek, přežiju na začátek dne, to je jedno. Tohle je tak strašně moc lehký, bože můj, to je fakt voprus čekat tak dlouho. Konečně. To je poprvé, co jsem rád, že to... Že mě štve, že to trvá tak dlouho. Počkat. To nedává smysl, ale to je jedno. OK, druhá noc. Takže teďka už budu muset být trošičku víc se soustředit, asi. Ano. Takhle, já nevím, jak nějaký jako ty strategie... ...gie se vyvinuly. Víte, co je funny? Že tohle je asi nejvíc lucky. Protože tohle je easter egg, nebo nevím, jestli to je easter egg, asi secret, který myslím, že byl nějak jednu ku tisíc, no víš co, mám internet, tam se podíval. Jedna ku tisíců, měl jsem pravdu, je to jedna ku tisíců, co jsem teďka dostal, ten it's me halucinaci. To vypadá jako dobrý nápad, jak se, ty jsi ani nepohnul? Jo, protože je začátek hry, make sense. Tak jo, dobrý, už je všecko v pohodě, někdo chodil, proč bys... Chodil, nepotřebuješ chodit? Ten nejlepší je. Ty seš rychlej, OK. Chceš jít pryč už? Já mám rád svoji energii. Jak dlouho tam bude? Wow, to bude trvat, to bude hrozný. OK, tady je čika, všecko je dobrý. Všecko je dobrý, není žádný důvod se stresovat, protože to je teprve jen druhá noc. Už myslím, že šla pryč, ale bude. Moje energie bude žít. Člověk neví, jak to má komentovat, když se toho nebojí. Nazdar. Takhle, jedno už jsem ten lore, jinak by the way, lore v téhle hře, to je wow. Jak může někdo, tak prostě, to je úplně prostě, byl úplně originální koncept. Co tady nikdy nebylo, ono jak už jen prostě ten no, koncept tohohle z toho, že klikáš na kamery, že nikdo na tebe jde, snažíš se přežíst 6 hodin. Je to prostě strašně zajímavý koncept na tu dobu, nebo jako obecně jako na tu hororovku. A v té době to muselo být hodně strašně daný, ok, nazdar. Takhle, jako buďme úplně reální, Five Nights at Freddy's 4. To bude horor vždycky, OK, buďme úplně reální, to jako, to o tom nebudeme ani mluvit, to byl horor sám o sobě.
Nazdar. Tamto jednoho dne přestalo fungovat, pokud se nemailem, že ty jsi ho tam viděl a nemusí zavřít dveře. To byla píčovina. Jo, tyhle ty dveře se vždycky zavřely? No, tyhle dveře možná byly. Já vůbec nevím. Všecko v pohodě, bráško, čtvrtá hodina, všecko jde podle plánu. Mám 34%, to mi připadá málo. A by the way, on když Foxy zabouchá na mé dveře, tak ono mi to černé energie ještě víc nazdar, co? To není dobrý. Ne, to bylo dobrý, já jsem měl počet 20% na každou hodinu, pokud jsem toto. Jsem v pohodě, že jo? Jo, 25% na, mám jednu čtvrtinu celý moje energie na celou jednu hodinu. To mi 100% neví. Bong. Tohle je taky úplně nejlepší. Jako podle mě, kdyby tahle věc neexistovala, tak tahle hra by nikdy nebyla tak velká, jako je teď. Nebo jaká byla. Je ještě tak velká? I mean, ten security breach byl nějak okay-ish. Ano, no, ten security breach se mi až moc nelíbil. Tak mám 12%, jsem si dost jistý, že je druhá noc. V pohodě, bráško. Tahle hra nejvíce jednoduchá. Nechápu, jak nikdo nemůže porazit. Dvě hodiny. Jdem ještě na třetí. Teď! Asi ticho buď, Pong. Zkusím tu taktiku, že prostě se budu koukat takhle. Co se mi může stát? 85% první hodina. Úžasný. Tady po mně nikdo nejde. Bo oni fakt nejdou. A než by jsem si měl nějaký problém, jako budu úplně reálný. Foxy je pořád na tom stejném místě. Všichni ostatní právě pro mě jsou na cestě mě zabít. Ale všechno je krásný, mám 74 energie. Právě pro mě za chvíli bude druhá hodina. Takže není žádný důvod se nad ničím stresovat. Je 72, já jsem úplně golden. 14% průměrně na hodinu. Tak jako 6x14, 60, 6x4 je 24. Takže 84% s mým tempem. V pohodě. To mě fakt tak nemáte rádi, že mě ani navštívit nepůjdete? Opravdu? Člověk se tady cítí úplně strašně sám. Chci jen podotknout, že se mi potí ruce. Nevím proč. Je to člověk tady bliká, kouká se a je to velice stresující. Protože někdy z nějakého důvodu to, že se takhle směje, něco mi říká, že vždycky, když se takhle smál, tak je něco, nějaký problém byl. A já se nedokážu si za boha vzpomenout, co to bylo. Ale jsem v polovině noci, mám 50% energie, já jsem úplně v chillu, takže se nemůže nic pokazit, že jo. Znáte jo. Slyším, jak někdo dupe, to znamená to, že mě někdo navštíví konečně. Halu. Pravděpodobně ne. Mě fakt tak moc nemáte rádi, že ani ahoj mi říct nepřijdete? Neslušné, velice neslušné. Já pořád slyším, jak někdo chodí, ale nikdo u mě není. To nedává smysl, ok? To nedává žádný smysl. Je skoro na cestě, ale jsem 5 hodin. Jsem úplně v chillu. To se za celou tu dobu mě nikdo nenavštívil. Wow. Vyjde mi, když si teďka zavřu obě moje dveře a budu na mobilu? Vyjde mi to? Mohlo by. Konečně někdo, nějaký navštěvník. A hned je pryč. Jako co mi, aspoň mi řekla ahoj no, tak si musím uznat. 6. hodina s 20% energie. Kdo je tady bůh? Já. Wow, tak jo, čtvrtá noc. Něco mi říká, že tohle už mi nevyjde. Ale co, možná mi to vyjde. Možná to vyjde, kdo ví? Halo? A my udělám úplně to samý. Potřebuji se akčně na to podívat, nebo mi stačí fakt jako jen takhle rychle probliknout, že to ani nepotřebuji vidět. Protože já tu kameru jako fakt nepotřebuju. Aha, směj se, to není dobrý. Jo, užíváš si to, hajzle. Já ti dám. Jen si k ně přijď. Vidíš ten větrák přede mnou, jak se zajímavě točí? Tě tím umlátím. A to, že jsi robot a právě pro mě by se mohl zvednout maličkému prstu, tě nezachrání. Mně se nelíbí, jak hraje tu znělku, když mi dojde energie. Musím uznat, že to moc na mé statečnosti nepřidává. To bylo blízko. Oh, nazar. Jdeš pryč už?
Nebude seš tam. Come on, jdi do háje. Ty pryč! Teď tam budeš celou hru? Minule jsem ani navštívit nepřišel, ty parchante, a teď tam budeš celou hru. How dare you? Dobrá, se mám druhou noc, 63%. Jde to trochu hůř, ale vyjde to. Co tady, co bordel? Co tady? Já zavřu tyhle dveře. Že to bylo, se mi zdá až moc blízko. Dobře, právě teďka zavřu. Oh! Okay. Já jsem si říkal, vždycky, když udělá vole to jeho smání, tak to dopadne blbě. Dobře, to jsou moje oči. OK. Dobrá. To bylo Five Nights at Freddy's. Tak jo, další video bude právě pro ně čtvrtá, pátá. Pak bude čtvrtá a pátá noc, protože to bude trvat nějakou dobu. Pak asi šestá a sedmá. A pak čtvrtý video bude 5:20. Nebo 4:20? Raz, dva, tři. 4:20. OK, ale to bude všecko pro tento video. Já doufám, že jste se ho užili. A uvidíme se u dalšího videa. Bye bye.